Takže čus lidi, tady je Niro, jak se vítám u dalšího videa a dneska to bude takový, co jsem dostal k Vánocům. Je to takový polohol, ale ne, holy vážně víckrát nebudou, takže teď to je fakt jenom, co jsem dostal. Takže já jsem za jednu věc, no spíš pomůžu za všechny, děkuju asi úplně všem z mý rodiny a podle mě to je tady to takový menší vánoční speciál a to je asi všechno. Takže já vám teď budu ukazovat, no k jedné věci budu muset dojít, protože tu fakt jsem nebudu zahát a můžeme na to. Takže první tady mám Rubikovou kostku, tu jsem si koupil sám k Vánocům a už mám jednu stranu složenou, žlutou, jo, ještě mi fakt dost zbývá. A druhý tady je, to jsem dostal, nejsem takový minecraftský ale jo, je to dobrý, takový paňáček s uhlím, jo, z Minecraftu. A další byl tady ten sop a v něm byl řetízek, který už mám na sobě. Ale tady to moc nevidíte, asi je tam očko, jako Ondra. A teď jdeme na další věci. Takže druhá věc je tohle. Tohle je jakoby gumový obal na Xboxový ovladače. A je to zelený, takže to jsem si taky přál. Takže super, jsem si to taky objednávala, tak to je jedno. Zaplatila mi to mamka, že jsem si to vzal k Vánocům. Tak, jdem na další věc. Sice to jsem si nekoupil k Vánocům, ale měl jsem to a koupil jsem si já YouTuber jedničku, takže už mám z toho kousek, fakt kousíček přečtenou, moc fakt nečet. Třeba tady vám neukážu stejka a zkrátka je to dobrá knížka, můžete si ji koupit, doporučuju, takže pohoda. Můžeme jít dál a no, chvilku počkám, jo. Počkejte. Tak, další věc, to mám taky to k Vánocům a to jsem teda dostal, je to zase Minecraft a jedno, ale jsou to jakoby, jsou to plakáty, takže to je asi super. Já jsem se ještě do toho nekoukal, vidíte, že to je ještě zabalený, jo. Tak, to je všechno. Můžeme jít zase dál. A je to jeho věc. Je to kšiltovka Fox. Tady to je fakt hodně dobrá značka. A mně se strašně líbí. Protože já vždycky s kulichem vypadám fakticky blbě. Takže radši i v zimě teďkon, tady nosím kšiltovku, jo. Je hezká, je to taková maskáčová, menší maskáčový věci, no. Je taky super. Další věc. Jenom nevím, jestli to poznáte podle tady té krabičky, ale dostal jsem ovladač a hádej, no mám zkrátka 2 ovladače, PlayStation 4 a už asi víte, co jsem asi dostal. Hádejte, je to PlayStation 4, jsem za něj fakticky moc rád, já vám ho jdu ukázat. Takže mám ho tady, PlayStation 4 zkrátka, 1 TB, teď vám ukážu k tomu potom hry, co jsem k tomu dostal a můžu mít asi dál, zkrátka je to PlayStation 4, 1 TB, zahostři sakra, zahostři, tak asi se nedočkáte, ale sorry, a to je divný, ani ruku to nesnímá, to je jedno. Takže to hlavně mám taky, jsem za to strašně rád, ale strašně, protože ze začátku jsem tomu věřil, jo, dostanu ho, ale potom, když už se blížily ty Vánoce, tak už jsem říkal, no nevím, no jestli ho dostanu, ale OK. Další dárek je, to už ale nemám tady z domova, to je ze školy,
To nám každým paní Šelke dává jsou tady takové hvězdičky s jménem to tady bylo, je to zkrátka na svíčku. Co tady máme dalšího? Jo, teď vám ukážu ty hry, jak jsem vám říkal. Takže mám tady dost her, jo. Takže první je Until Dawn, nebo Down, no, nebo nevím, jak se to říká, Down? Takže to už teď hraju. Další věc, co jsem, to je právě, že originální hra, co jsem dostal, jakoby v té krabici od PlayStationa. Počkejte, tady mám tady. A je to Star Wars. Jo, bylo to v takovéhle krabici, já mám rád Star Wars, takže jsem za to taky moc rád. A můžeme jít na další. A to jsem právě, že tady tu hru k tomu dostal. Takže to je Star Wars právě, že, takže není co řešit, super. Tak, další je Need for Speed. To už jsem měl, u Strady, to jsem dostal ne k Vánocům, ale k narozkám. Jsem si to vybral. Další, to už mám díl, to je Watch Dogs, to jsem si taky kupoval za svoje. Jo, je to od 18, ale... Jo, není to od 18 pořád. Teď je to asi úplně jedno. Nevím, co je to maximálně to násilí, ale to je asi úplně jedno. Další hra je Minecraft. Předtím mě strašně Minecraft bavil, takže jsem to měl na počítači, na Xboxu, na PlayStation 4, zkrátka tyhle, na PSPčku, takže tyhle. A teď už, tak už trošičku mě to baví, fakt trošičku. A další hra je teda Driver Club. To už jsem jednou natáčel na starém kanále s Mimojem.cz, to už asi neznáte, ale to je super jedno. My se spolu ani moc nevídáme. Takže jdeme dál. Podle mě, jak všichni znáte, nemusím se k té hře asi vůbec vyjadřovat, je to Grand Theft Auto neboli GTA 5, takže super. Teďko mi chybí si dokoupit ještě onlineko a můžu hrát zkrátka online a koupím si to na rok, protože 4x plácet 600. Ne, to radši, to by jsem zaplatil 2400 a jinak zaplatím 1200 jenom za, myslím, že to je 1200 nebo 1300, ale furt to lepší než 2400. Jo, takže to je podle mě asi lepší, no. Další věc, čekejte. To jsem dostal, tohleto tričko. Počkejte. Já jsem dneska v něm byl, je to takovýhle tričko. Tak, už z toho mohli vidět. Další jsou ty kaťata. Takovýhle. Maskáčový, jo. Takže super. A teď je taky super mikina. A je to takováhle Star Wars, která se mi taky hodně líbí. Takže taky super. A jo, počkejte lidi. Dostal jsem tady toho medvěda. A je taky super. Ne, jako už plišáky moc jako nemám moc, ale tady to je dobrý, jsem ho dostal, takže super. A potom, to už asi všechno. Tady to bylo jenom taková ukázka, co jsem dostal. Takže já se teda s vámi loučím u dalšího videa a čau čau.